Lidskou rukou Kimberly. Tady máme Tichý oceán u Santa Lucie v celé své nádheře. A Anělka je u něj. Jak se z něj práší, chlapáka. Dobrá. A už jde na nás. Přidej plyn. Už jo. Ten pohluje. Jo, to je nějaký dům. No. První, co musí napít ten pohledný.
Ten byl asi mladší, ten byl takovej... A byl tmavší, víš? No, takovej zachovanější mi přišel, čistší. Boha, jsem mladý a čistý. Vyprávě si z toho předtím. Tam ten se mi, no mě se nejvíc líbily ty čtyři uklídánice, ale ty byly hodně světlý. A mě se líbí právě ty tmavý. Ten má i už tu... Ten má i tadyhle to takový uštřelý, jakoby obouchaný. Je takovej nějakej molisalej. Hodně bojoval, no. Podle mě kůvoli, úplně vlevo. No. To je samý
samičkám, samocáku. Samičky asi nemají vůbec tykle, ne? No, samička. To je první neplachý prase. Tak jak to klama tam, jak to křáčí tam pořádá klama. Víš, a on chobotem a klama si pomohá a žojká to přitom. To je opravdu malý nějaký. To je škýta. Ale chobotem už jiný pracuje. Jo, taky to zkouší, něco tam loví, ale loví v té trávě suchý. Jo, aha. Kde? Tamhle vzadu, a teď se tady zase skoval. Já ti ještě couvne, 30 metrů na toho pakoně tady. Ještě couvne. Ten pakuň jde sem k autobusu. Máte ho tam vidět? No, musel by couvnout, aby jsme ho viděli. Vidíš ho, Mílo? Jo, vidím. Očukávají. To bylo hezký, se oba zastavili. Taky mi tam není věc. Se otočila. Tady to zakřátelné. A Milan, Petr říkal, že jde někde lev. Asi víc teda lbu dohromady, ne? Tady jde další krám. A ten nemá vorvaný ty parůžky. Nemají mláďata tady žádný. Nemají vorvaný ty parůžky. To je krása. Tak to okno hromadě, ať vás tam mám všechny tři. Jste tam? Jste?
teď tam bude ještě máma. Teď tam bude to s tím jiným. Ježiš, tak rozkazilý. A jsme na tržnici Bolaváju. Slyšíme nějaké vyvolávání, pravděpodobně nějaká dražba z těchto hader. To jsou Viktorijní vodopády. Ďábel kotele. Krásný. To je zonky. Jo, ono je to na kladce a hlavně teď přitáhnou sem. Víš to? Toto je pravděpodobně nějaká politická agitace. S písněmi. Mama,
A toto je nějaká hezká mašinka. Ty klapky široké, ale nebo že je, mají ty malinké koboty. To tam bylo. Jsou krásné, že? Dobře. Máš ho natočený? Namčiny a balány, no. Ten je krásně vidět. Je. Co kozí měli? Teď by ty mohl ještě říct, no. Chce ten vás. Už je tam vítají. Teď mu vyjeli. Teď vyjeli. Teď poleze po tom břehu. Vidíte tady přede mě? Prosím. Za mnou, kde se vidí. Hezký slamek s tákama vzadu. Jo, je to pěkný. Krásný. Tak jsem se vám ukázal, že je mrtvý, jak tam leží. Because they don't allow us to go closer to the rubbish. We just do it. That's why you see now, when it's coming, you can't see anyone. Pokusím se teď zachytit našeho odpichovače. Opatrně. Vodička se vloudila. Tady budeme vidět techniku pohybu
močálech s jirákosím. Jsou velice zruční. A opět cesta domů. To je skvělé. Tak dej tam za druhé. Krásná, kdože je hnusná? Prosím tě, krásný zvíře, jedno nejkrásnější. Nejkrásnější na světě. Kam se sere lev? Tohle by měla být největší hliněná pláň na světě. Prý asi 100 na 50 km. Nein, das ist gewaltig, das sind die Elefanten getragen. Tam pletou ty antilopy. A ještě jedno vesnice Himbu. Ve stínu. Ženy vakující. Děkuji. Thank you.
Okay, let me explain again. How do they change this style? What they did here, the first frustration of the girl, they change the hairstyle like the two one there. Yeah. It's like this one, yeah. They change to this one from the first day of the frustration. Mama, gdzie ty już to masz hodnie? Mama. Otwór, otwór. Otwór, baby. Atta, atta, atta. Ureki. Ana udaje. Sam znalazł, to bym dali odsłuchać te. I ty odsłuchaj nie spójrz. Milane, máš tam s těch nohou pořád. Milane, máš tam s těch nohou. Nevím, jestli to říkám správně. Pravděpodobně vyschlé jezero, obklopené dunami. A přece jenom je tady hledala. Opět Cape Cross, zlachtaný pěknými vlnkami. Přesto nahozené mládě a otraví albatrosy hoří i do tu placentu asi se zobat. Thank you.
právě.